Prázdná plošina v Mexickém zálivu? Zdá se mi to, nebo se u vás víc rozsvítilo? Se v jediném okamžiku promění v opravdové peklo. Děje se něco? Musíme jít! Uvězněni v zajetí ohně. Musí bojovat do posledních sil. Buď tady uhodíme, nebo skončíme! Deepwater Horizon, Moře v plamenech. V pátek ve 20:15 na Joy Cinema.